Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks v rámci expení desítkového ruského těžkého objekta 705A. Je potřeba se přeexpit přes tier 9 a ten si dnes představíme, tedy objekt 705. Ve vývojové ruské větvi ho najdeme. Celé jednoduše, to je ta linie, která vychází z legendární KV-1, neméně legendární KV-1S, pak je IS-ko, ISM-ko, 705-ka a pak nakonec 705-áčko. Z těch modulů nás musí zajímat, jestli můžeme mít základní básy, jak vidíte, nemůžete, potřebujete ty topové. Znamenalo, že byste ušetřili, pokud byste nepotřebovali 24,5 tisíce expu, což si myslím, že není málo, to už je docela dost. Topový motor opět musíte si vyexpit, protože nemáte ho z jakého jiného stroje mít vyexpen, takže 28 tisíc expu, to už jsme na nějakých 52 tisících, 53 tisících expech jenom za takovéhle dva moduly. Nicméně těch 900 koní určitě doporučuji mít, protože objekt 705 není zrovna nejpohyblivější hevina. Devítkové rádio, to už předpokládám, máte z ostatních strojů. Pak je tady základní a topová věž, to je také něco, co určitě oceníte. Ale je pravda, že už ta základní 270 mm pancíře ze předu a dohled tedy 370 o 10 méně než u té topové, tak z hlediska pancíře je to OK, z hlediska dohledu je to naprostá bída. Ještě se vám zvýší rychlost otáčení, ještě bych chtěl říct, že ta topová věž má přece jenom ty weak spoty už de facto nulové. No a pak už je to otázka děla, máte tady 20-kové gany a co s tím? Jedno dělo je tady z objekta 257 a jedno je tady z IS-7. V podstatě dá se říct jednoduše, že dá se hrát s obojím, ne že ne. V podstatě ta 122 rychleji nabíjí, jinak zaměření je stejné, přesnost, i když je to tady oždibíček, přece jenom je to o něco přesnější, také ne, že ne. Ale hlavně to poškození za minutu máte větší a máte větší penetraci na goldu o nějakých 12 mm, ale oždibíček zase menší se základní municí. Já jsem zkoušel obě dvě děla. Jak říkám, někomu může vyhovovat to menší, dá se s tím také určitě zahrát. Nicméně mě se osvědčilo mít spíše tu velkou alfu, protože ten stroj není pohyblivý, není nějak zrovna extra mobilní, tak je pro něj lepší, když přijdete, plácnete za to 5 kg a zase zalezete, než když musíte vícekrát opakovat tu střelbu. Ale jak říkám, zkuste si oboje, rozhodně je příjemné u tohohle stroje, že můžete tu 122 si prostě obléknout a jít do boje a v podstatě expit si to a nebude to znamenat pro vás nějaký extra pain. Když se podíváme na další hodnoty u toho gunu, tak 12,4 desetiny sekundy je doba nabíjení, já tady mám 100% posádku, bratry ve zbrani, mám tady nabiják, nemám tady ale ventilaci, nemám tady ani žrádelko. Upřímně, jako jestli nabíjíte 11,5, 12, 12,4, myslím si, že už to takový rozdíl není. Tenhle ten stroj se zkrátka hraje na to, že máte nabito, vylezete ideálně přes sidescrap, plácnete to tam a prostě nabíjíte. Pořád je to přece jenom velká rána, těch 490, to je nějaká třetí nejvyšší alfa na týru 9 mezi těžkými tanky, takže pořád je to dost. Co ale není dost, tak to je sklopení děla, minus 5 stupňů, to je bída. Ono, nemáte úplně jakoby ten gun posazen vzadu, protože ta věž se jakoby rozkládá na dvou třetinách toho tanku, ale přesto jste tím limitováni, takže 5 stupňů sklopení děla, je potřeba s tím počítat. 20 stupňů zdvih děla, to je OK, taková klasika. Čas zaměření, jak jsem říkal, v základu 3 sekundy, takže 2,81. Potřebujete si prostě ještě předtím, než dobijete, tak už bych doporučoval mířit. Ten kruh se nějakou dobu stahuje, uvidíte v replayích, ale tak při téhle té alfy ani nepočítáte, že byste měli zaměřeno hned. Přesnost, jestli jste hráli IS-7, to dělo má své dny, ale zase někdy překvapí, takže je to takové trošku troll.
nicméně stále použitelné, za tu alfu to dle mého stojí. Poškození za minutu je, řekněme, podprůměrné, když to srovnáte s těmi dalšími devítkovými hevinami. Kde ale obstojí 705, tak je počet HPček, protože 2000 HPek je dost na devítkovou hevinu, více má tuším, že Type 4 Heavy a Moischen, což jsou devítkové superobludy. Pancíř Korby 155 ze předu, 90 ze strany, pancíř Korby jako... Tady to je cinká, ta vana to už je samozřejmě horší, ale jakmile schováte celý ten podvozek, no tak to jste králové, protože pancíř na věži 300 mm zepředu. Když se podíváte na to, tak podívejte se na ty úhly, to je paráda. Samozřejmě problém je tady tohleto, podívejte se, vlastně tady nejsou jinak žádné weak spoty k trefení. A ty úhly jsou prostě parádní, takže i když trošku otočíte tu věž, tak pořád to tady hodně, hodně těch střel sjede po tom dokonale nakopaném pancíři, nebo spíš zakulaceném. Pohyblivost, to je něco, čím se úplně 705 nemůže pochlubit, byť 40 km maximálka za hodinu je pořád nad průměr a 15 km směrem vzad, to si myslím, že je ještě v pohodě. Problém je, že sice vy máte 900 koní výkon motoru, což patří k opravdu jako tomu nejlepšímu mezi devítkovými těžáky, jenže to důležitější, ten přepočet, počet koní na tunu, ten je bídný a ten je opravdu jako podprůměrný. Než se to rozhýbe, tak uběhne hromada času, terén vám také dělá problém, otáčení je celkově špatné, víte, rychlost otáčení korby, to je bída. No a dohled, už jsem ho trošku nakousl, 380 v základu, je to typický slepý Rus, takže 380 je nejhorší hodnota. Já jsem to tady nakonec vybustil za pomocí optiky 100% posádky bratrů ve zbrani, prostorovou představivosti, ještě nemám ostříží zrak na 100%, a tedy bez žrádla na 445 metrů, což je hranice jaksi spotovací. Takže to si myslím, že je hodnota naprosto OK. Spotřební doplňky, já jsem chtěl ještě říct, že v replayích jsem zkoušel ještě jinou konfiguraci, ale doporučoval bych tuto. To znamená malá opravárenská sada, lékárnička a velká opravárenská sada, protože s tímhle strojem jsem nehořel. Rychlejší opravy budete mít a zároveň budete mít možnost si opravit nějaké moduly nebo se opakovaně zbavit tracku, takže to je určitě něco, co oceníte. A tenhle ten stroj třeba dost často dostává motor, munici občas, ale ten motor jsem dostával častěji, jsem měl poškozen a to opravdu se pak nehýbe vůbec. Náboje, no, munice, máte jenom 30 kousků, to je hodně málo, to je opravdu hodně málo a nějaké blindshoty, něco si rozbíjet tím, úplně bych to nedoporučoval. Za prvé, protože základní munice vás stojí 1100 kreditů, prémiová dokonce 4800, oni i ty Hčka, podívejte se, skoro litr, to není nic moc. Jinak 250 mm se základní municí průbojnost, to je průměrná až lehce nadprůměrná hodnota mezi devítkovými čežáky a 303 na goldu. No, je to taková ta hranice, kdy vám to nebude prostě procházet do E-stovky, třeba do věže a podobně. Jednou vám to projde, jednou vám to neprojde. Ta penetrace dá se s tím, hlavně zjít i proti těm sedmičkám, osmičkám, takže tam jste úplně v pohodě. No a vybavení, už jsem to nakousl, takže mám tady optiku, mám tady nabiják, abych měl rychlejší nabíjení a mám tady stabilizátor. Takhle určitě je možné hrát to víc na takový ten close combat, to znamená určitě vylepšené kalení, vylepšit ještě tu hodnotu těch HPček, dá se, vylepšený otočný mechanismus, samozřejmě nabízí se tady i ta ventilace. No nic, posádka čtyřčlenná, velitel žárovka, určitě opravy, ty jsou pro vás alfa omega, jste přece jenom frontlineový tank, přímo prostě v první linii, takže vy potřebujete ty opravy. Mám tady bratry ve zbrani, jasně, mám tady ty perky na dohled a pak už je to v podstatě věc typu jako zoufalství, také se může hodit. Jde o recenzi na těžký tank, takže nemůže chybět pohled, 3D pohled na model pancíře na objektově 705. Jak vidíte zepředu, tak já jsem říkal, že ta horní část toho podvozku, že je shodně opancéřovaná, vidíte, tady máte nějakých těch 250, takže tady se mi nestávalo, kromě nějakých desítkových, devítkových TDček, že by mě tady někdo prorazil. Ta vana, to je jasné, tam je to
snadno nebo snadněji prorazitelné. Ona ale není zas až tak velká, jak se zdá. Hodně také zaberu pásy, dost často mě právě třeba trefili pás, právě protože jsem sebou nějak mrskal, natočil jsem ten tank v poslední chvíli, to určitě mohu doporučit. Ta věž, to je to, co by nás mělo zajímat, podívejte se na to, to jsou hodnoty parání 300, 330, 340. A pak samozřejmě ten garmantlet, ten je jako úplně v pohodě. Nestalo se mi, že by mě do té věže snad prorazil možná jednou opravdu nějaký jagdpanzer heatem nebo něco takového, ale jinak ne. Jak jsem říkal, tady ten vršek té věže, to je to, co je nebezpečné, protože tam vás nějaký ten vyšší tank může načapat a třeba heatem vás tam plácnout. Ono je to trošku jakoby naklopené směrem k nepříteli, ale je to spíš při souboji, kdy jste jeden na jednoho, jste na sebe nalepení a opravdu soupeř je o něco vyšší, tak pak má naději na to, že vás tady propálí, ale jinak si myslím, že tenhle ten stroj na věži chybu nemá. A co se týče sidescrapu, tak podívejte se, ono i tady máte 300 mm nebo 290, takže ten sidescrap také funguje. Samozřejmě, když tam nabije někdo heat 340 pene, tak tady to procházet bude, ale také si nemyslím, že to projde po každé, protože ono to tady tak jako skáče na těch 315, 320. Sidescrap s tímhle tím storem určitě funguje, určitě ho aplikujte. V rámci recenze se pojďme podívat na porovnání objekta 705 s konkurencí. Já jsem nakonec vybral jeden jediný tank, devítkové německé VKB. Poškození za minutu, objekt o něco lepší, ale víme, jak VKBčko je na tom úplně katastrofálně s poškozením za minutu. Penetrace opět na straně Rusa, Alfa stejná. Co se týká ústňové rychlosti, tak je na tom VKBčko o chlup lépe, ale upřímně jako 900 a 920 metrů za sekundu. Ani jedno není na to, abyste jaksi nad tou hodnotou jásali, takže spíše půjdeme dál. Co se týká počtu munice, tak počtu kusů munice 30 versus 36, jako je to znát, i těch 6 kousků navíc by se mi občas s objektem 705 hodilo. Těch 30 je opravdu nízký počet, co má 705. Co se týká chování děla, tak VKBčko je na tom o něco lépe a řekl bych, je celkem znatelnější přesnost. Ta tam je, i když i to německé dělo dokáže netrefovat, tak oproti tomu dělu z IS7, co má objekt 705, tam je to opravdu, že musíte zavřít oči a doufat. Ale někdy opravdu trefujete pěkně, nemůžu zase říct, ale někdy netrefíte nesmysl, je to tak. Mobilita 40 km, objekt přece jenom je o něco rychlejší, to VKVčko je ještě línější, vidíte, že také má méně koní, ale také má znatelně horší ten přepočet počet koní na tunu, protože podívejte se, o kolik je těžší to VKVčko. Takže tam se to musí jednoznačně projevit a jestliže objekt 705 vám přijde nemoc pohyblivý, no tak VKBčko to radši ani nehrajte. Pokud ale VKBčko už máte za sebou, no tak objekt 705 vás docela ještě potěší. No, co dál zmínit? Počet HPček o 50 více má objekt 705, také rozhodně může se hodit. A co se týká pancíře, tak na věži 300 mm versus 265, jako to VKBčko také pěkně cinká, ale přece jenom na tu věž se více zaměřují nepřátelé a pokud kouknete přímo na nepřítele a on vám to tam práskne kolmo na tu plochu, tak a má nějakou pořádnou penetraci, tak to tam prorve, na rozdíl od toho objekta 705. No a pak už bych dodal jenom dohled, VKBčko má 400 metrů, tak je tam to znát, jako těch 20 metrů navíc, myslím si, že majitelé objekta 705, včetně mě, by určitě dohled 400 metrů na tom tanku brali. Bohužel 380 je bída. Mapa Ensk, tady si ukážeme bitvu číslo 1. Samozřejmě, že tohleto je svým způsobem ideální, protože je to malá mapa, takže vy nepotřebujete být nějak extra mobilní, extra rychlý. Je tady spousta baráčků, takže pro Artiny je tady extrémně těžké vás nějak prostě zasáhnout.
No a čistě Tier 9, takže nic, co by bylo nějak extra problematické pro tenhle ten stroj. Není to tak, že by 705 mohla účinně bojovat jenom prostě proti nižším týrům. Rozhodně devítky s těmi se potkáváte v celku i rádi. Samozřejmě desítky jsou zase jako jiný level. Nemluvě o tom, že spousta hráčů už na těch desítkách jako nemilosrdně full goldí. Tak, tam jsem prásklo jednu, tu 430, to jsou ty trefy, o kterých jsem mluvil třeba v garáži. To dělo vám netrefí vrata od stodoly někdy, ale někdy vám prostě takovýhle práskanec absolutně odpustí a vy to prostě trefíte, takže chce to zkoušet, ale zároveň je to trošku v rozporu s tím, co jsem říkal, protože nábojů máte pomálu, takže ono to chce zkoušet, ale tak jako s rozmyslem, ono Je to opravdu tak, že třeba na začátku si tam párkrát takovou ránu zkusíte, ale samozřejmě v průběhu bitvy to nemůžete moc krát opakovat. Tak, tam jsem ještě prásknul to VKBčko, vidíte konkurenta, jenže přehnal to s tím úhlováním. To konec konců i se 705 se vám může stát, mně se to také stávalo. Pak třeba nějaké švédské TDčko mě páralo do boku. To tak je, takže na to si musíte dát pozor a vlastně najít si ten správný úhel, ale ten diamantík prostě, do kterého to ulujete, držte se ho a spíše si dejte tu práci s tím na úhlováním, než abyste rychle vystřelili. Tak, tam jsem prásknul E50 a tady jsem udělal tu chybu, že jsem si nevšímal 257, nebo spíše ona si dobře všímala, že já si ji nevšímám a že tam koukám někam doprava. Chtěl jsem tam trefit to VTčko, bohužel nepovedlo se. No ale zase tady prásku 257, všem žádný damage. I to se stává, těch 250 pene nemusí to stačit, přece 257, troll pancíř, co si budeme povídat, kolikrát to neprojde. To samé, aby bylo možná ještě v horším podání, v případě, že by tady byla E75, ta jí vana je také pověstná. Tentokrát to prošlo, vidíte, že tam zdaleka ten zaměřovač nebyl zelený. Takže to jsou ty stroje, na které ten gold si budete muset asi připravit. A jinak chtěl jsem také říci, že ta doba nabíjení není nějak jako katastrofální, ono, když dáváte takovou ránu, tak se s tím dokážete vypořádat a hlavně právě vždycky jednou takhle vykouknete, prásknete to tam nepříteli za 500 a pak si spokojeně zase zajedete z toho sidescrapu, navíc nic neriskujete. Kolikrát se pak stane, aspoň mně se to tak stávalo, že jsem zajel do toho sidescrapu nebo připlásnul jsem se takhle na budovu, no a nepřítel už to nevydržel a vyloženě vyjel a chtěl mě střílet do boku, ztratil tím čas a sice třeba mě jednu dal, někdy ani to ne, a já pak mu prásknu ještě jednu za 500 a bylo vymalováno. Tady E75 samozřejmě štěstí to, že vyjela takhle na drzačku. Ještě ta rána jedna vyšla na poslední chvíli a tady vidíte, jak je dobré mít ti tu velkou alfu, protože těch 460 by pravděpodobně nevyšlo, kdybych měl to menší dělo, ale samozřejmě je to, jak v které situaci, určitě znovu opakuji, dá se i s tím menším dělem fungovat, ale mně prostě zkrátka přišlo lepší nebo efektivnější pak v tom boji to větší dělo. Tady nějaké lagy, tak snad to nebude nějaký problém i v dalším replay. IS-3 dvojka, nekouká se na mě, takže jsem tam možná teďka vjel kolegovi, nevím, a dodatečně se mu za to omlouvám. Ještě Artina, vidíte také to otáčení, že je to opravdu na dlouhé lokte, tady je střídvojka, mě práskla jednou, tam ještě to CS-ko, dal jsem to tam, ani jsem ho pořádně neviděl. Závěrečná tabulka k první bitvě na Ensku, tankista první třídy, jinak to bylo bez další medaile, 4347 poškození, 4 kg, 1231 base expu, tudíž celkem solidní hra, poslední část tabulky, 1900 poškození zastavené pancířem, takže i když to nebyla nějaká extrémně zakempená bitva, tak i přesto si nepřítel lehce vylámal zuby na mě, protože říkám lehce, protože těch 1900 rozhodně tenhle ten stroj schopen nacinkat mnohem více.
a ještě nějakých 45 000 výdělek, to není úplně obvyklé, to si nebudeme nic nalhávat, přece když máte pak zničené vozidlo, více ještě střílíte munice, kdy třeba netrefujete, neprobíjíte, tak samozřejmě ty výdělky takové nejsou, ale tahle ta bitva 11 z 11, jsem zasáhl 10 prostřel, to je celkem vysoký nadprůměr. Nechtěl bych zase, abyste měli dojem z tohle stroje, že trefujete vždy a všechno. Hlavně tady tohle bylo všechno na velmi, velmi krátkou vzdálenost, což tomuhle stroji vyhovuje. Druhá bitevní vřava, Mannerheimová linie. Já jsem tady najel na ten heavy flank, jsou tady desítky, takže pojďme se bavit. Tady 257, za chvilku mi ukáže svůj bok, jenže dělo řeklo ne, nebo trollpancíř 257 řekl ne. Moc se těším na tenhle stroj, až ho budu hrát, jak budu také takhle pěkně cinkat ty devítky, desítky z boku. Tak, druhý pokus už byl úspěšný, 498 rána, ještě spot mám, takže to se zlobit nebudu. No, chtěl jsem tam pomoci té IS-7, tady uvidíte Kravaťákův skill v akci, ale i v kombinaci, bych si dovolil říct, i v kombinaci s tímhle, s tím dělem. Jinak já tady na to TPčko pálím gold, ale je mi to platprtné. Bohužel IS-7 dostala munici. No a tak jako se budu aspoň šmerdlám, aby to TPčko nemělo jednoduché, jenže on mě tady jako plácne hitem a podívejte se, co mám. Motor jsem dostal, takže když vás takhle to plácne zepředu nějaké takové velké dělo, tak můžete počítat s tím, že ta pravděpodobnost toho, že byste měli poškozený motor, je docela velká. Tady to Amixo sice jaksi odvážně, ale trošku naivně vyjíždí. No, třicítka couvá, což mi nedělá moc radost, ale vidím, že aspoň to TPčko na mě kouká, nebo spíš nekouká, takže mu to tam prásknu jednou do věže zezadu a rychle couvám, on mě to tam tím hítem nakonec práskne hodně špatně, cinkne mě, takže ještě jedna rána kapitána, 562, to je prostě paráda, to jsou parádní rány, nakonec to vyšlo a TPčko je ze hry. No a ještě tady ta třicítka, ale já samozřejmě ze svých 1326 HPek nechci přijít o 750, takže couvám. Ta rána jedna sice, kterou bych mu dal za 500, by byla pěkná, ale za 750 opravdu dostat nechci. Takže čekám na spojence, než dorazí, a i za cenu toho, že si už tady poškození prostě nedám, tak nehodlám tady přijít zbytečně o hápka. Tak, už dostal jednu ránu a druhou a už jsem to nestíhal. Naštěstí Artina mě tady nechávala na pokoji. Za to jsem byl rád, ale necítil jsem se úplně komfortně, abych tam vyjížděl. Za prvé Artina, za další TDčka a za třetí nemám sklopení děla. Takže co bych tam dělal? Já bych musel přijet vyloženě až nahoru, přehoupnout se jakoby přes ten vrchol a tam už by mě do té doby hodně, hodně rozdali lásky, takže to se určitě neslučovalo s mojí strategií a já jsem se radši vracel, přece jenom tady, proč je to tlačil Leopard. My tady sice TDčka máme a ještě tady ten údes, který dělá přesně to, co bych, já jsem si původně myslel, že to bude podjíždět, to on sice neudělal, ale ty naše TDčka už by se s tím špatně vyrovnávaly a navíc, proč je to Leopard, nebezpečné stroje. Mohli by třeba nám i zničit Artsku, co já vím, je to zbytečné. A ono, proč je to tady podjíždělo? Takže trošku jsem si dal s tím mířením na čas, ale vyšlo to a 543, pěkná pumpa a ještě dodělám to, proč je to hotovo. Já jsem si původně nechal ten gold na to, že ty APCRka přece jenom větší ústivá rychlost, lépe to trefuje něco na dálku, něco pohyblivého a že tam třeba budu trefovat toho údese nebo něco, co tam bude přejíždět, nestalo se, ale proč je to jsem pomohl zlikvidovat. Leoparda ještě sleduju po očku, ale to je mi k ničemu, je to 9-8, naši tam dost, řekl bych, hloupě tlačí a to je od, nebo pušují, to je to, o čem jsem mluvil, vidíte, E4 tam zařvala, 268 ji se střelila. Navíc na hápka prohráváme skoro o 2000, T30, další prostě nešťastník, který tamhle pušoval, už jenom T95 tam zbyla a je nám to k ničemu.
posuneme se vpřed. No a situace je následující. Já tady prásknu jednou to VTčko, které bych řekl, že mě tady moc nečekalo. A zase je to také o tom, u ta alfa v tomto případě je určitě fajn. No, jenže je tady někde hvězda a ta by mě samozřejmě při mém kravaťáckém pověstném štěstí mohla prásknout a také vypnout a skončil bych v garáži. No, ještě, že ta hvězda nemá to skloupení děla, takže tam práskla nakonec našeho jakpancera. Na hápka prohráváme dost znatelně, o více než litr. Takže já rychle musím, než tamhle T95 skončí s rukou T268, tak musím tady prásknout alespoň tu Artinu a hlavně naší T30 umožnit, aby sem dojela. Takže já tady prásknu tu Artinu, dělal jsem na hvězdu takovou jako habaďuru, T30 ji tady může prásknout, skvělá spolupráce. A teď rychle se obrátit na tu 268, aby mě tady nedala do kožichu. No a nakonec jsem usoudil, že ona, ta 268 nebude tak jako zbrklá, nebude chtít za každou cenu vykukovat, takže jsem si tady přijel doleva. A teď je otázka, jestli ta 268 úplně odjela, což jsem si ale nemyslel, spíše si na nás počká, protože přece jenom ta T30 je na ránu, já tedy na dvě, ale při tom, že má plná hapka ta 268, tak to není nic, co by bylo pro mě jednoduše řešitelné. Ale já jsem si říkal, kepovat nemá smysl, on pak přijde, plácne nám tam jednu hečkem, druhou, třetí, bylo by to zbytečné. A hlavně jsem nechtěl přijít o tu T30, takže já jsem si říkal, ať kepuje a já si počkám na tu 268. A ta skutečně po chvilce přijela, ale ona mě vidí, samozřejmě on to má také složité se mnou, pokud to všem má nabitý hečka, tak mu to až tak jako nevadí, ale chtěl jsem tady prásknout tu 268, aby si to pamatovala a pokud se střelí tu T30, aby jí to stálo nějaká, aby to hráče to stálo nějaká hápka, tak ještě jednu, víte, že cinknul mě, já jsem mu tam dal pěknou za 464, už teď přišel v podstatě o litr hápek a ještě střílel hítem, jestli si všimnete. Takže cinknul jsem i ten hit z 268. Říkal jsem si, jestli náhodou netrefím tu kopuli, ale nebo ten weak spot, ale nestalo se. To není kopule, on je tam takový ten, já nevím, co to je, průzor, nebo co to je. Každopádně ještě Artina, vypadá to, že přijela, což se také může hodit, protože ta 268 se obrátí na tu Artinu a pak už ujede. Závěrečná tabulka po druhé, takže Mannerheimova linie, takista druhé třídy, opět bez medaile, ale opět mezi nejlepšími na poškození 4025, Vakily 1102, Base Expo, neúspěchat, toto je základ úspěchu se 705, 2250 poškození zastavené pancířem, samozřejmě za ty APCRka tam padly nějaké kredity, ale i tak rozhodně jsem nešel do mínusu. Objekt 705, za mě je to velice zajímavé vozítko, určitě jestli ISM-ko na 8. týru vám vyhovovalo, tak objekt 705 bude ještě více. Chodíte sice proti větším obludám, ale sami jste také větší obluda, rozhodně nejste oblíbeni u nepřátelských hráčů, protože ty rány také dáváte pěkné. Určitě pozor na nedostatek munice, ale jinak tenhle ten stroj se mi hrál celku dobře a hlavně řekl bych snadno, není to na nějaký velký skill, je to pomalejší, pancíř ale funguje, rány rozdáváte pěkné, hápka máte, takže takový ten typický frontlineák. To je můj pohled na objekt 705, doufám, že recenze byla pro vás celkově užitečná, že se vám zamlouvala, pokud tomu tak bylo, tak jako vždy ocením, když dáte like, zazdílíte toto video nebo dáte odběr mému kanálu se zvonkem, mrkněte také do popisku videa, je tam řada odkazů na zajímavá videa, určitě vás něco zaujme. Tak jo, díky moc za pozornost, mějte se a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí a návodů s vodkami.